a potom takhle na těsnáno. Takže já bych chtěla přivítat autorku těchto dvou knížek, paní Renku Procházkovou, a poděkovat jí, že v tom nepříznivém počasí vážila cestu do Brna. Chtěla bych přivítat vás všechny, kteří jste přišli, a kolegy z nakladatelství, kteří přece jenom mají velkou zásluhu na tom, že ta knížka vyšla. Po obvyklém způsobu bude naše setkání zcela neformální. Poprosíme paní Procházkovou, aby nám pověděla něco o sobě a o svých knížkách, těchto dvou případně dalších. A můžete se ptát, pokud vás bude něco zajímat. A ona podepíše potom knížky, i tady zaměstnanci knihkupectví už se těší, že dostanou knížky s opravdovým podpisem. Takže jen poprosím. No tak, Smolná knížka je vlastně velmým pokračováním předchozího románu Oční papky, který tímto propaguju taky, protože ještě není zřejmě vyprodané celé vydání, ale je to skutečně volné pokračování, to znamená, že čtenář zase nemusí znát ten první díl, aby mohl číst ten druhý, ale hrdinka je ta sama. A je to vlastně román, který je z části autobiografický, vždycky já problémy tohle slovo, to bych řekla správně, ale ne úplně, to znamená, že některé situace jsem si domýšlela, abych v nich vyprala lépe. Takže nejsou tak úplně věrohodné. Nicméně je to určitá výpověď a je to knížka, kterou jsem psala nejdýl, celé 3 roky, i když s maličkými přestávkami, například se mi mezi tím narodil syn, ale ta práce tedy trvala dost dlouho a skončila se mi v létě roku 89. A paní písařka, která knížku opisovala, tak vždycky, která ji dostala do ruky v listopadu, tak vždycky dopoledne opisovala, odpoledne šla na manifestaci. Takže pro ní je to navždy spojeno s touto dobou, což je asi docela hezká vzpomínka, si myslím. Paní Zdena Erteltová, ano, naše nejlepší písařka, která opisovala většinu knih v edici Teplici, kde taky Smolná kniha vyšla. Pak vyšla v nakladatelství 68 v Torontu u Škvoreckých, a to loni. No a toto je její první vydání, tištěné teda vydání v Československu. No, je to něco, čemu se říká, kritici tomu říkají, nebo vůbec se tomu říká klíčový román, to znamená, že tam ty postavy jsou skutečné, akorát, že mají krycí jména. A protože se to odehrává v určité společnosti, které se říkalo Dizen, tak jsou tam některé postavy celkem zajímavé, tím nechci říct, že by tam někdo ráčkoval, nebo tak, ale prostě má to i určitý tento původ. No. Ještě jenko, když jste říkala o tom, že hrdinku ženskou jí přidáváte vlastnosti, aby vypadala lépe, s ostatními postavami to činíte jak? Ostatní musí vypadat hůř. Ne, to je legrace tohle. Já si myslím, že když člověk někomu přidává, musí přidávat všem, anebo někomu ubírat, zase ubírat všem, aby ta spravedlnost pořád fungovala. To zase není tak jednoduchý. No. Ty básničky, které jsou v té knižce začleněné, tak ty jsou autentické, to znamená, že ty nevznikaly kvůli té knize, ale že ty existovaly v tu dobu, kdy jsem prožívala ten příběh. Takže nejsou dělané dodatečně, ale průběžně. No, je to poslední kniha, kterou píšu, jsem napsala o sobě. Dneska už jsem z toho vyrostla, protože si myslím, že už je to trapné, jako když herečka přestane hrát milostnice a začne hrát solidní ženské, takové charakterní postavy, tak i spisovatelka, která se zabývá milostnými romány, musí asi určitou chvíli trošku přihodit výhybku, takže teď jsem napsala velmi seriózní film o Janu Masarykovi, což je trošku jako rychlý přerod, ale snad se to i povedlo, ten scénář. Jenom si dovolíte, ten přelot není tak rychlý, když jsme v létě vlastně se jednat korekturami Smolné knihy, tak jste říkala, že jste v plné práci, no. A dnes snad
jste říkala, že máte dobrou zprávu, že jste dostala lektorský posudek na tento film, ten je velmi příznivý, takže jako dobrý zpráv zase není tolik, takže bych tady prozradila. Dneska no, mi pan Antonín Přidal poslal posudek, který vypadá dobře, takže snad ten film najde sponzory a bude natočen. Je to tedy, není to historický film, je to příběh o muži, který byl ministrem. Vy jste se ještě zmiňovala, že jste dokončila divadelní hru. No, což je možná zajímavé toto kulturní veřejnost, že existuje divadelní soutěž. To ne každý ví. Já jsem to taky nevěděla. Já jsem dostala dopis, takový cyklostylovaný, že je nějaká nadace Alfreda Radoka a vyhlašují soutěž o divadelní hru, protože je málo současných divadelních her. No a že to bude anonymní, ty jména budeme posílat v zálepených obálkách a tak. A mě zaujalo prostě, že první cena je 25 tisíc, tak jsem si říkala, no před těmi Vánoce. Jenomže ta uzávěrka sice je teď, ale ceny budou až květnu. A krom toho to asi nevyhraju, protože mám tady v té zemi dost silná konkurence v divadelních hrách. No ale zase to byl důvod, abych zkusila napsat divadelní hru, protože člověk nemá psát pořád jenom prózu, má zkoušet všechny žánry, pokud ho to baví. No a divadelní hra je zase příbuzná filmovému scénáři, takže to vlastně není tak úplně nová věc. Já bych se zmínila o televizním představení, které mě osobně velice zaujalo. Já jsem vám tehdy už chtěla, to je ten příběh o Babě Hladové. Možná ne všichni si ho vlastně dávají s vámi dohromady, protože jak se ta škála vaše je skutečně široká. Povězte něco o té inspiraci. To byla původně povídka, kterou jsem napsala v jednom smutném, takovém trochu depresivním odpolední, když jsem nějak byla v jiném stavu a byla mi hrozně smutná z toho, že jo. A napsala jsem příběh o smrti, protože si myslím, že přece jenom to zrození a ta smrt to jsou vlastně dvě strany jedné mince. A z té povídky jsem potom, když po revoluci v televizi začali točit věci nových autorů, tak mě požádali, abych jim napsala půlhodinovou hru, že jim vypadlo nějaká blbost, tak jsem si řekla, že z té povídky udělám tu hru, jenomže oni říkali, já mi to chcem do pondělka, to bylo v pátek, tak jsem to musela napsat přes ten víkend. Pak to trvalo půl roku, než se to natočilo, tak jsem si říkala, hrozný. Ale ten výsledek myslím, že je docela hezký, protože to bylo točené v reále a filmovou kamerou, že to má trošku jinou atmosféru, než mývají ty běžné televizní hry. A taky se mi líbili ti představitelé, myslím, že se to docela povedlo. Ne? Takže to byla vlastně první věc moje, která se realizovala v televizi. Já bych se zeptala, jaký žánr jste ještě neskusila? No, ještě jsem neskusila právě tu dětskou knížku, které se chystám, protože mám tři děti a já jim pořád něco vyprávím a oni říkají, proč si to nezapisuješ, tak to by mě nebavilo. Takový to člověk, co si vymýšlí v rychlosti, když jdeme nakupovat, nebo... Ale udělat dětskou knížku, která by měla jeden příběh, ne pohádky, ale tak to bych asi chtěla zkusit. No, já myslím, že psát pro děti je mnohem těžší, než si člověk asi představuje, protože dítě je daleko má větší obrazotvornost a je daleko chytřejší, než si myslíme, no, že objeví ty podvody různý. A já stále dokola, protože ty děti mám po šesti letech každý takový, že tak pořád čteme znova ty samé knížky. Čteme opět po třetí děti z Bulervinu a to si teprve uvědomuju, ve svých 40 letech, jak je to krásně napsaná kniha a že je krásně napsaná i pro ty maminky, které přečítají, že se nenudí při tom. No. Mám zcela stejný zážitek z doby, kdy se děte, že jsem si uvědomila, jak je důležité, aby knížka pro děti opravdu byla taková, že si dospělí čte opravdu rád a nevadí, že už čte po 20. Já se těším vždycky na ten večer. Až teď měla sednout ty postace a začnu číst. A takových knížek je teda hrozně málo, takže jestli se vám podaří, tak to bude velká radost. No to já asi nevím, jestli se mi to podaří. Ano. Takže zeptáme se,
naši, kdybych vám představila naše takové tady trvalé spolupracovníky. Vy si znáte paní Zlatuškovou. Ano, paní Zlatušková je tu vyvolávaná. Vyvolávaná. Já jsem dneska připravená. Já jsem velice hledala růžovou dámu a zjistila jsem, že je vámi podepsaná samozřejmě v tom samým datovém a další věci. Ale velice jsem u toho myslela na vašeho tatínka. A jsem, tak si myslím, že je byl rád, kdybych tady udělala takové malé vyznání, když se mě paní Udejová vždycky ptala, o kom jsem učila v těch minulých 20 letech, tak říkám, že velkým pomocníkem byl váš otec, protože především ty jeho věci, co byly dny 64, nebo jak se ten časopis jmenoval, čtvercový, učovat, protože ty, já jsem se přece jenom dětem bála dávat ty psané na stroj, ale ty, co byly vytištěné, že tak to bylo takové, mi připadalo, že je to všechno jednodušší. Takže... To ráda slyším, že tatínek má celoživotní láska největší, takže já ho taky vždycky se snažím všude připomínat, protože si myslím, že na něj už trošku se zapomíná. No ale vyšla ta politika pro každého, vyšla znovu, teď, myslím před půl rokem, takže by měla být ještě. Je to rozšířené vydání asi o 30 stránek, asi tam zajímavé dokumenty. A na dnešní poměr je to velmi levná kniha, co stojí asi 30 korun. A kdo připravoval dnešní vydání? Já jsem to dělala, já jsem to rozšířovala, dávala jsem tam fotky ještě. Ano. Na ten nápad? No mně se to stalo. Takže já jsem na to nepřišla. Já jsem si to tak přála, až jsem měla pocit, že se mi to stalo. Ctitelé Lenky Procházkové a ctitelky. Přátelé, zase tady kteří kala. Jinak myslím, že ta knížka není zase tak drahá, protože po novém roce budou všechny daleko dražší. Už se všemu bude ztrátit daň z přidané hodnoty, kterou opravdu bude platit skutečný spotřebitel, jak zní základní poučení, takže je to pravda. Takže vám tady paní Lenka dobře radí. Ano, dobře radí. Já bych tady ještě prozradila, ačkoliv to vám zakázáno, že paní Lenka tady má svou dceru. Ona je dobře skrytá. My jsme se jí chtěli zeptat, jak to je, když maminka píše, ale ona říkala, že nám to nepoví. Jak to vypadá maminka, že když to chceme dívat na televizi, no. Já bych, když teda říká, že už je to nutné, že to musí zítra odevzdat, tak teda se nedíváme na televizi. Já jsem moc ráda, že promluvíte, protože my se tady scházíme taky, abychom si pověděli, jak to vlastně vypadá, když se píše. Já mám takový pocit, že ta školní výuka, čili úplně vnímám paní Zlatuškovou a její přátelé, kteří vždycky učili jinak, ale jako ta výuka, že autoři jsou někde jinde a ty knihy jsou někde jinde a ty rodiny, že jsou někde jinde a děti tam většinou nejsou. Mám prostě pocit, že by se to mělo napravit a my tady děláme takové malé pokusy, takže pokud autory provádějí děti, provázejí anebo manžele, tak jim klademe tyto otázky, takže já se právě ptám, jak to je, když maminka píše. Takže tohle je sluníčko kolika teď? Ano, ano. To už je 17 teď. Takže sluníčko už bude 18 teď. 18 teď. A co tomu říkají sourozenci, když maminka píše? No tak jo, jak to snášejí? Jožinek ta nejmladší, tomu jsou 4, teď mu teda bude 5. No tak tam vždycky trpí, protože takový maminka mu nedrží za ručičku, když usíná. On je takový jako chlapě žitnej, no. Maminka není u něj, tak je to špatný, on jako nechápe, že psát se musí kvůli penězům a dát. Tam jeho maminka je skutečně jenom takový to, co se drží za ruku a dá to bonbon a
většinou žert. To se většinou musí vymýšlet, že maminka se sprchuje a někdo telefonuje, aby jako... A ono sne mezi tím. No ale v podstatě si k tomu se dám 9 večer. Celý den je ztracený s tak velkou rodinou. No. Ale já jsem si na to zvykla už dávno, vlastně mě to vyhovuje. Když je venku tma, že se nějak člověk soustředí a navíc my bydlíme v krásném místě, vidíte, na nábřeží a z okna, přímo z okna vidím na Vltavu na hrad a ne, že bych teda se tam denně koukala, protože ono přece jenom se i tohle omezí, ale jenom ten pocit té plochy, ona je strašně široká ta Vltava, takhle ze zhora, když se na to člověk kouká a ty lampy svítí naproti na Smíchově, tak přece jenom člověk má pocit, že trošku je něčím, nad něčím pánem, jako když všichni spějí, nebo prostě polovina lidí spí. A to už jsem si ale dřív zvykla psát v noci a celkem ráno musím stávat v 6:30, ale nevadí mi to zatím nějak moc. Vedne mi to nějak to psaní, protože nedokážu si k tomu sednout na hodinu. Když vím, že pak přijde počítačka nebo něco, musím nakupovat, vařit, takže potřebuji před sebou takový neomezený prostor toho času, abych vůbec jako začala. Tak musím říct, že Jožinek je skutečně sveřetý. Když jsem tam byla, tak se rozhodl, že on bude psát. Že psal na stroji a měl ten problém, že neuměl vložit papír do stroji. Takže strašně sprostěný. Takže žádal, aby maminka vložila papír do stroji, což maminka skutečně obětavě udělala. On dopsal nakonec řádku a zjistil, že neumí udělat, aby ten řádek se dostal. Nicméně ta potřeba psát byla tak strašně silná. Byl to skutečně jako nesmírně... Je to ježíce i mužské, je to fakt krásný, opravdu. Je to pěkné. Ale nejde... Protože se to, když mluvilo o literatuře někoho jiného, jinak se sedělo nad maminčinou knížkou a on si žádal, kdy se bude psát pro něho. Tak ano, tímto vlastně, když maminka nepsala dostatečně rychle pro něho, tak on se rozhodl, že bude psát sám, takže takhle to probíhalo. To jsem si teď právě vzpomněla, když Mařenka byla takhle malá jak Jožin, tak já jsem nesměla pochopitelně tady publikovat, ale psala jsem povídky do novin pod cizími jmény opravdu kvůli penězům a naučila jsem se ale psát krátké povídky zase na 3 stránky. A jednou jsem takhle psala, ona říkala, co píše, že dá povídku, proč, no do novin. A ona teda věděla, že já nemůžu, a říkala, ty si to tam nalepíš. To bylo tak krásně. Já se ještě zeptám, tak jak se píše, jakou část ponecháváte, jakou zahazujete? Teď nerozumím. Když se to napíše, jak je to poměru? Aha, já nezahazuju, ne, já prostě škrtám. A nebo škrtám. Už to máte, škrtáte? No, já to musím... Rozmýšleno? Už rovno do stroje, protože to potřebuju vidět hezky, ne rukou, já strašně škrábu. A napíšu vždycky třeba určitou část, jednu kapitolu, když jde o román, a pak to přečtu znova, proškrtám a pokračuju druhou kapitolu a když mám celou knihu, tak ji přepíšu celou, už zase potom škrtám a třetí verze už je teda pak ta, který už se skoro neškrtá, vždycky se jenom vymaže jedno slovíčko nebo tak, ale u povídek třeba je to verzí víc, protože povídky to je takový zvláštní útvar, já nevím, jestli tady nějaký spisatel, ale to prostě povídka je něco úplně unikátního. To je jako miniatura prostě a tam si člověk může pohrát s každým slovem a má to jinou skladbu úplně, když to román, to je prostě barák. Něco tam taky nedrží třeba, některý okno nedrží, ale u té povídky to musí jako všechno odpovídat. No, jsou spisovatelé, kteří začínají povídkama, což jsem byla já, a jsou spisovatelé, kteří čekají na to, až, ty jsou takový náročnější, až budou dost zralý, aby mohli začít psát povídky, což byl můj tatínek, který se strašně těšil, že až bude starý, bude psát povídky. Kdo bývá vaším prvním čtenářem? Máte někoho, komu svěřujete věci? No tak v poslední době je to skutečně Mařenka, teda, protože tak nějak ona teď bude dělat zkoušky na FAMU a nějak se začínáme hodně rozumět i po této stránce, takže mi to dávám přečíst jako první a je laskavá, přísná nebo obojí? No, ona mi řekne prostě, co si o tom myslí, no, tak někdy má třeba nějakou výhradu k něčemu, nebo nerozumí něčemu, tak z toho pohledu, že ano.
jaký čas potřebujete vy sama k tomu vlastnímu odstupu? Většinou ten první čtenář nahrazuje určité časové období, že? Normálně, jak se by byla možnost tu věc nechat rekležet a podíváte se už na ní jako na věc někoho cizího, tak je to přehlednější. No tak ono to uležení má být. U mě to jako není, nemůžu říct, jaký čas, ale musím mezi tím dělat něco jiného. Prostě třeba teď, jak jsem dopsala toho Masaryka, to byla takový vypětí, to jsem opravdu teda snad vážila 40 kg, když jsem to dopsala, protože jsem věděla, že musím do té soboty, než ty děti se vrátí. A pak jsem začala psát tu divadelní hru a na toho Masaryka jsem úplně zapomněla. Takže pak k němu přistupujete za tím odstupem. Teďko už mám ten odstup, protože mezi tím jsem vlastně prožila jakoby jiný příběh a ten odstup musí být. Ale fakt je, že třeba tyhle věci už číst nemůžu. Tyhle, protože je to příliš právě příliš můj příběh. Není to vymyšlené, takže to asi i ty korektury se mi dělaly velice těžce. To jsem se k tomu musela nutit, no. Dokonce jste asi si všimla, že to politní víno. Protože už jsem se musela povzbudit to. Ale je to jako jinak, aby si čtenáři nemyslel, že to je taková šílená nuda. To zas není. To naopak si myslím, že snad je to i čtivý, protože mě onehdy volala jedna paní, jak jsem dostala ty autorské výtisky, tak jsem jedné paní věnovala knížku, ona mi druhý den rozčeleně telefonovala, říkala, já jsem chtěla namočit záclony a pak jsem ještě měl přijít návštěva a večer jsem chtěla pít, no nic nemám, hotový, pochopitelně, a knížku jsem dočetla. Takže já jsem kvůli tomu onemocněla na konci a měla důvod. Já jsem se na začátku začala vztekat, ale pak jsem to četla celou noc. A proč jste se vztekala? No, vztekala jsem se. Řekněte proč. Připadá mi to příliš osobní, je mě potom něco, není mě potom něco. Má to zapotřebí, nemá to zapotřebí. Já si myslím, že bude daleko lepší to čtivé pro tu generaci, která půjde za námi. Totiž než nás, pro který je to všechno jako by náš život. Promiňte teda, že vám lezeme do toho vašeho života, ale jako by to přeslala. Ano, vy jste nám ho tak, jak si tady opravdu nabídla a já, my teď spolu s kolegyní tady a Milou Milenou učíme taky u dívek a já jsem si nakonec uvědomila, že je to něco, co je jakýmsi poselstvím i pro tu dívčí mládež. Nám teď, mě teda speciálně záleží hrozně tady na tom, že by se mělo něco udělat s výchovou té dívčí mládeže, ačkoliv to vypadá absurdně, mě ta kniha do toho podivu zapadá. Tak ono to má nějakou morálku. Ano, má to morálku. Bez zesporu to má morálku a nehledě k tomu, že i život, který je prožitý s něčím, a ještě na vás tady koukám, tak vám musím taky dělat takovou poklonu, pak si říkám, kruci, ale to je ženská, jo, která se nedala a jsem tomu ráda. Takže bychom vlastně mohli přijít k tomu závěrečnému slovu, které... Ještě... Jo, pardon, ano. Já jsem jenom se chtěla vrátit k vašemu panu otci. Ano. A vy jste měla v novinách nějaké interview, kde se psalo, že jste se svou sestrou odjela do Británie a teď jste se... To bylo 68. Máte se vrátit nebo ne? No. A rodiče napsali... Abychom tam zůstali. A vy jste se strašně urazili a mi to přišlo hrozně směšné, protože většinou dcery drží na maminky, že? A vy jste se urazili především proto, že to psal tatínek, no, že to psala maminka, tatínka, a ne tatínek, že? A že teda psali, abyste zůstali, a vy jste přesto teda přijeli na spát. My jsme utekli z Paříže do Prahy prvním letadlem. A jinak to, ta kniha třeba při paní a Magdalena, to je hrozně hezký, oni byli myslím tři povídky z toho. Ano, to byly filmy pak, no. No. Nejdřív to byly filmy a pak z toho byla takový nádherný čtení. Teď to vyjde znova, myslím. Prosím? Že něco z toho teď vyjde znova. Vyjde znovu? V Českých Budějovicích. Ty růži. Ta taky vyšla znova, ty si můžete znova koupit. Ta vyšla ve velikém nákladu, tam musí. Letos. Můžeme se zeptat, jestli tady mají knihu. Vyšlo to v pražském soukromém vydavatelství Thesaurus, takže tam se to dá objednat.
Tady můžete... Když mi dáte adresu, já vám ji pošlu, já mám doma spoustu těch výpisků. Tak mi řeknete. Protože se tak nějak zanechme, že jsme tady už. Představili dalšího člena rodiny. Ne, tak není. Je to škoda. Ne, ale to já jsem ráda, že ten večer. Já bych se ještě trošičku vrátila tady, možná, že bychom i naši přátelskou veřejnost, paní Zanušková, povíte nám ještě několik slov obecně. Ono to, jak si s tou, když jsi začala pěkně, otevřela tu ženskou literaturu a ty ženské otázky, já to skutečně, řekněte vždycky. Něco způsobíte, připravím na jedno, způsobíte něco jiné. Musí se to dělat bohužel nějak od spodu. A v Brně byla obrovská tradice, teda Brno v Morava byla takovým sídlem tady toho a o co si se tady znovu pokoušíme, aby se to nějakým způsobem vrátilo zpět. No. A co si se snad daří, kolegyně tam učí, ta tam učí češtinu. Já se starám o to, abychom dostali zpátky jakési baráky. Já se tak mám obyčejná, ale kolegyně, já jsem o ty obyčejné věci, ale kolegyně má tu nadstavbu tam a myslím, že to není marná věc. Ne, je to velice zajímavé, já se to sám o tom mluvím, protože jsem takový napravený šelep, protože jsem samozřejmě z mládí lidí ty školy neuznávala, no. Taková ta emancipovaná vyskačná. A takže ve tomto věku, kterou bohle dospělám a dělám si to tak, jak to zkouším a myslím si, že to, nebo dneska si myslím, že ta náprava může být nebo změna může být výchova jedině přes rodiny, jedině přes matku. Všechny věcí, takže to musí být smysl. Já jenom jsem chtěla, abychom osvětlili, že si tyto ženy řekly, že tato kniha má svou morálku, takže opravdu mají. Ví to zničené učňovské školství a na to se naroubuje teď něco, kde, aby oni si zachránili životy, že tam teda se nějak udělá, aby teda se vlk nažral. Ne, opravdu to je potřeba rozbit od počátku, začít znovu. Že to je práce na mnoho, a i té kantořiny, jak teda potkáváme, to já mám dvě takové ty nadšené, už na hlavu padlé, jak jsme dvě snad, a potom začíná možná se dá vdechnout duše do některých těch mladých. Ano. Tam to vidím, že ta duše se do nich dá vdechnout, opravdu. A mezi tím je ta i unavení, utlučení, pan ministr nám může nadávat, že jsme takový nebo ona, ty jsme prostě utlučení a těžko po nás, teda já to beru za všechny, těžko asi chtít, aby se to dokázalo okamžitě. A je to věc rodičů a všech kolem a veřejnosti, že z každého té věci se radovat například, opravdu z každého z toho počátku něčeho nového, aby to mělo nějaký smysl. No, ale dáte ještě hodně práce. Ne, to já jsem ráda, že mi tohle říkáte, protože jsem si uvědomila, právě mi říkala dcera, že mají někde v učebnici napsaný, že jsem feministka. Což mě teda tak překvapilo. Hrozně. Hluboké nepochopení, no. To je. To je jako kdybyste ve sně a z těchto dam, no, které byly tam no, celá ta léta někdo udělal feministky. Já proto vlastně o tom mluvím. Takže já bych naopak řekla, že jsou to knihy, ve kterých se ženskému světu nesmírně stýská po mužském světě, který není. A to je takový ten velký smutek, jak si, kromě jiných velkých smutků naší doby. A já si myslím, že paní Procházková vlastně toto opravdu do těch svých knih vtělila způsobem, který bude, a já ráda slyším, že jak i pro mladou generaci vlastně může být zajímavý a přitažlivý. Takže já bych opravdu poděkovala, že paní Procházková přišla a budeme se těšit na další knížky a na další ženské příběhy, až je napíšete, pro ty ženy a pro ty dívky a taky nebo o ženách a o těch dětech, ano, a o těch dětech. Pokud si kdo chcete ještě popovídat s paní Procházkou, je to samozřejmě možné a knížky určitě ráda podepíše. Já vám moc děkuji, že jste přišli, vám taky a taktéž Mařence děkuji, že vám vidíte. Mužský svět, který není si Děkuji. Tak to zachráním. Pro pěkné antre, děkuji za opravdu. Takže prosím. Takže já tady toto dám si dál opravdu.
Jo, ale musím jako počítat.